zase víc dělám, než točím, ale auto vypadá relativně furt ve stejném stavu, jenom jsme ho mezi tím stihli dodělat ten předek, dodělat lemy, body kit a kapotu. Bohužel jsem to moc netočil, ale lemy se vyráběly stejným způsobem jako na 36, s tím, že špičky se použily z Michalový 92 Evo 2. A ta výroba těch lemů, to už jsme jednou točili u 36, takže koho to zajímá, můžete naběhnout v kanále někam hodně, hodně hluboko a je tam výroba vlastně těch fendrů z plastu. Tadyhle nahoře, teďka já se jenom natáhnu. Tam je kapota, trošku jsem jí pokytoval ty nejhorší místa, ten laminát stejně nebude nikdy úplně nádherný. Hodil jsem jí doplniče, potřebuju to obrousit a dneska než budu brousit kapotu, tak jo, se tady odsaď musím dostat, tak jsem se vrhnul na lakování toho zbytku. Mám to teďka ve dvou vrstvách, chvilku počkám, naleju tam tu třetí a Budeme to mít přirychtovaný. Rovnou je tady ten jeden zadní lem, co nám chyběl. Ten už je taky připravený, všechno v cajku. Blatníky jsou vyřezaný, nanajtovaný v nich matice a na to vlastně přijdou tyhle ty plasty. Jak říkám, je to stejný jako na 36. Tohle jsou špičky na nárazník. Takže já ještě počkám 10 minutek, naleju to do pistole a spláchnu to tou poslední vrstvou. Jdem odsaď, tady je hrozný smrad. Tak. No, to je jenom tak jako zpětně, že jsem vám to zase nenatočil. Telefon tam zvoní. Upozornění na Instagramu. Samozřejmě, protože jak nestíhám točit, tak aspoň aktuální stav toho auta cpu na Instagram. Takže kdo ještě nesleduje, tak se to tam určitě zaškrtněte. Odkaz máte dole v popisku videa. Takže na Instagramu ty fotky z té stavby normálně jsou. A to jsem to chtěl. Jsem úplně ztratil nic. No, to nevadí. V každém případě teda teďka doděláváme tu vzhledovou část auta, kdyby náhodou vláda uvolnila, tak aby jsme auto mohli vzít do Lysí na to výstaviště, co jsme si tady říkali už někdy v létě, že tam to auto bude, tak aby aspoň na oko bylo hezký a kompletní. Takže to budeme mít tohleto, pak budeme nějak pokračovat na motoru, záleží na financích, co se kde podaří, z čeho kde vydělat, ušetřit, ukousnout, takže jak vždycky něco půjde, tak něco se koupí a něco se udělá, ale jinak žádný velký progres. Uvidíme. Teď bych chtěl natáhnout vodu, abych mohl dořešit vlastně v interiéru prostup, jelikož voda půjde pod autem. A to by měla být jedna z posledních věcí, co se bude dělat jakoby v interiéru takhle. Prostě jde mi o to, abych tam mohl vrátit CDčky, takže uděláme vodu a roztahám hasičák. Udělám držáky ovládání hasičáku a tak podobně vedle sedaček a vrátím se do auta sedačky, aby byl ten vnitřek zase připravený. A pak už to bude jenom o tom motoru. Jenom. Největší pokladnička, ten motor. Bohužel. Tak jo, tak já si to jdu namíchat, hodit to do pistole a jdu to dostříkat. Tvoje babka pumpuje. Martin mě donutil, čo Martin, nebude za kamerou, vy ho nevidíte. Martin mě donutil, že musím něco natočit, bo jsem lempl a nedávám nic na YouTube. Včera jsem si zahrál na lakýrníka a nastříkal jsem ty díly. To jsem možná točil. A dneska jsem tadyhle udělal konečně už tažný oko i se zvedacím bodem, který teď nepoužívám, protože a jelikož potřebuji auto dostat ještě vejš, aby jsme ho dali na kozy. A jdem to sestrojit. A strojení natočíme, já jsem si vzpomněl na starý video ze 36, kdy to bylo hezky natočený na timelapse, takže jsem tam nastavil malou kameru a uděláme z toho nějaký timelapse, ať se vidíte, jak to vzniká. Takže se uvidíme asi, až bude auto kompletní. Pisa! No už ani to nebolelo, ty vole. Oh yeah! Don't bring me down. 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 Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth is running out. It's only just begun.
Cvakaj kurty. On mě toho zbavil. Jarda bude stavět závodňák. Možná někdy. My tu pětiletku splníme, i kdyby měla trvat 10 let. No, tak. Ty časté otázky o tom, jestli 36 ještě je nebo není, už nemusíte říkat, není. Kluci to právě nakládaj a odvážej. A jak už to u nás bývá zvykem, obchodujeme jenom s jedním jediným městem do Olomouce, víš? No, kousek, jo. Ty vole, my vždycky auto koupíme nebo prodáme do Olomouce, ty vole, to není normální. Tak jo, takže to putuje do Asie. A máme zase o jeden krám doma míň. Myslím, že to nebude lákat koupit nějakou 2,5 a postavit. Tak. Paráda, no, tak ať slouží. Tak co jsem říkal naposled, že jdeme strojit auto, co? Ne, není to zase dlouho, co jsem to točil, není auto hotový, nejsme pryč na testování, ale už je to se skládaný, já vám to asi neukážu. A je to naložený. Je to naložený z jednoho prostého důvodu, protože teď jsem tady všechno brousil, ta dílna jak po výbuchu, musím tady zamíst ten práh, nedá se na nic šáhnout. Prostě já to nemám rád vždycky po tom broušení, chtěl by to na to mít druhou místnost. Co je ale hlavní, že na tom autě sedí kopa prachu a nechci to tady nějak utírat, teď se to zbytečně nepoškrábe. Chtěl jsem vyzkoušet s nastrojeným předkem, jestli se to dostane v klidu na vozejk a zároveň jsem to chtěl umýt, tak jsem si řekl, že dneska je relativně hezký počasí, takže si udělám takovou hezkou neděli, je po obědě chvilku, naložil jsem si káru, dojedu si to hezky umýt, dám si kafčo a vám to auto natočím, až bude umytý, ať to k něčemu vypadá, protože teď je to fakt ohýzný. Takže uvidíme se za chvilku. A je to. Je to opláchnutý. Konečně je to čistý. A vypadá to jako auto. Takže plus minus. Po téhle vzhledové stránce toho bodykitu máme tak nějak hotovo. Chybí pár drobností. Tadyhle chybí. Tam budeme dát nějaký ducktail. Na obou dvou stranách potřebuji ještě přidělat takhle nárazník, aby ho to táhlo hezky ven. A vepředu by se mi líbil asi nějaký splitter. Něco decentního, aby jsme se mohli dostávat na vozejk a nesralo nás to moc. No. A jinak takhle to nějak bude vypadat, no. Takže já to jdu složit a vrátit zpátky na dílnu, jak na to můžem dělat. Rozhodl jsem se dneska, co máme, zítra je ta středa, státní svátek. 28. tak jsem se rozhodl, jelikož se chci taky chvilku doma odpočinout, že si dojedu pro kamery a stáhnu z nich materiál a něco vám postříhám a nevím, co všechno mám natočený, takže uděláme ještě takovej rychlej shot toho, co jsme udělali. Nastrojený kompletně auto, to jste viděli, ten předek, že už je to v cuku, nebo že už je to v celku.
A co nám ještě přibylo a co jsem asi netočil, roztahal jsem v celém autě hasící systém. Tady je vidět ten, co je vlastně v motoru, protože auto má teďka dva hasící systémy, na motor zvlášť a na interiér zvlášť, takže tady jsou takhle rozmístěné trysky, tenhle je hodně situovaný, tyhle dvě na turbo, tamhle je to přímo jakoby na svíčky a na hlavu, tadyhle z té strany vlastně kvůli filtru voleje a tak podobně, protože tady povede nějaká volejařina a tadyhle vlastně je to na přívod paliva. Takže tím bychom měli být schopný uhasit v případě problému motorový prostor a zároveň jsem roztahal i interiér. A když už jsem byl v interiéru, tak jsem si dojel koupit takovýhle tenhle hliník dvoječku, je to lehoučký. Celou desku jsem toho koupil a nařezal jsem si podlážky pod nohy a vrátil do auta sedačky. Takže tadyhle už můžete vidět podlahu u řidiče, vedle u spolujezdce, včetně vupírky na nohy. A přibylo tady, to jsem úplně byl nadšený, musel jsem tady svářet v tom interiéru. A co se dá dělat? Přibyl tady držák na tuto regulaci vlastně toho brzdního účinku přední zadní brzdy, plus jsou v tom ještě dvě další brzdy, nebo dvě další díry na táhla odpojovačů, který budu mít právě na ten hasící systém, protože ani na jeden tenhle ten velký hasičák přímo nedošáhnu, takže to budu mít přes táhla, jeden bude na ten motor, jeden bude na interiér. Vlastně hasičák na interiér je tadyhle takhle za mnou, už je to roztahaný, že vlastně jedna tryska vždycky míří jakoby za hlavu a jedna tryska míří na předek těla a dvě trysky, teď bych kecal, jestli dvě nebo tři, musím se podívat, dvě trysky mířejí vlastně tadyhle do toho, tady bude vlastně udělaný ten box s oddělenou přepážkou, tak ty mířejí do toho právě kvůli všemu tomu palivu, co v tom je. Takže snad to bude safety, jak vevnitř, tak v motoru. A hlavně doufám, že tohle nikdy nebudem potřebovat. Dávám to tam jenom pro bezpečnost, ale nechci se nikdy dostat do fáze toho, že budu muset používat hasící systém nebo řešit, že mi hoří auto. Doufám, že k tomu nikdy nedojde. Tadyhle, jak jste viděli z druhé strany, opěrka na nohy. Tam jsem ji ještě takhle jako vystužil, aby se nikterak neprohejbala. A za ní, ono to možná, takhle se tam nahnu. Za ní je umístěný vlastně ten druhý hasičák, který je pro ten motor. No, sesle v autě, pásy jsou tady teďka taky. Ono to stejně asi nejspíš ještě půjde ven, když se potom bude dělat ta příčka a odstínění celého toho boxu, ale to není záležitost, která by nás teďka tlačila, stejně tam do toho člověk furt bude potřebovat líst. Takže to se nechává skoro až nakonec. Myslím si, že i auto se zprovozní dřív, než tam nějaká příčka bude. Takže tady jsme měli k tomu. Musím se ještě postarat o nějaký výplně dveří. Přemýšlím, jestli to zkusíme z nějakého karbonu, nebo jestli tam dám tu plastovou desku, co tady mám. Nejradši bych tam žádný, protože si myslím, že nepotřebuju, sedím za sloupkem schovaný v rámu. Ale hold tam být asi nějak musí. Tadyhle jsem ještě vrtnul do dveří takhle dvě dírky se závitem. Že a mám dírku v okně, tím mám vlastně zaeretovaný okno proti tomu, aby nelezlo dolů. Stačí ty šrouby jenom povolit, vytáhnu okno ven a mám už tu připravenou síť, která se bude instalovat do oken. Bude přidělaná vlastně vevnitř v autě a ten volný roh, co bude tady, tak na něj bych chtěl přidělat protikus normálně, co jsou bezpečnostní pásy v klasickém autě. A na dveře bych přidělal ten mechanismus s tlačítkem, který máte v autě u sedačky, že kdyby náhodou, nebo i když budu potřeba vystupovat, tak jenom prostě cvaknu, ono to z toho vyskočí a budu moc vylejzat ven. Nechci tam dělat žádný háčky a podobné věci, protože kdyby z toho člověk potřeboval fakt z nějakého důvodu rychle vyběhnout, tak zákon schválnosti nikdy vám to nepůjde odháknout. Takhle do toho jenom plácnu velký červený tlačítko, vyskočí to ven a já můžu v klidu vystupovat. No. Co jsme tady ještě, v podstatě jsme tady s Kubajzem udělali ještě držák na baňku na servo a začali jsme nějak přeměřovat hadice a momentálně čekám na takovou větší objednávku z Race Shopu, kde máme mimo jiný i chladič servokapaliny, volejový chladič a máme tam spoustu silikonových spojek, protože a jelikož, kdo sleduje Instagram, tak už to viděl, přišly nám tyhle ty ohebný husí krky na natažení vody.
takže v dohledné době budu zvedat auto nahoru, protože bych chtěl zkusit vodu natáhnout pod autem. Takže budeme natahovat vodu. A když už bude auto ve vzduchu, tak už nám pomalu začínají chodit i tyhle ty mazlíci. Tohle je docela jako poctivý kus. To je vlastně jako downpipe. Ruka se mi do toho teda nevejde. Je to 90. A pak tady mám nějaký třípalcový kolena, to znamená nějaká 75 trubka, tím už by to mělo víc pod autem, takže downpipe 90, pod autem 75, tadyhle je i nějaký vlnovec, až slezeme downpipem dolů, tak už 70-kový vlnovec. Ještě musím objednat jeden, nejspíš, protože a jelikož bych rád umístil druhý vlnovec před vejfuk, kdyby to dostalo nějakou facku, tak ať se ten vlnovec nějak odpruží vejfuk, aby nešla rána přímo do trubek po trubkách až dopředu k motoru. Trubky rovný zatím ještě nedorazily, až dorazej, tak je budeme muset nějak vyzkoušet pod auto a hlavně si myslím, že tady budeme se sploštit. Vy to sledujete všechno, takže jste to viděli třeba u Michala Reicherta, který dával nějakou 100 snad pod auto a právě ji taky dávali do oválu, aby zabírala co nejméně místa. Na to už mám na Prahách změřeno vlastně vejšku, světlou vejšku od země, tady po tu lajnu Prahu, vepředu vzadu, zvednu si auto potom do vzduchu a natáhnu si třeba provázek nebo něco, abych věděl, kolik je pod autem místa, kudy tu trubku budu moct stáhnout a tak podobně, abych ji netáhl po zemi. Protože když to auto je vzduchu, tak vejfuk sice udělám krásně, pak s tím fláknu zpátky na zem a zjistím, že to všude camrám, nebo že je to centimetr nad zemí, což je nesmysl, to člověk fakt furt při každém propružení škrtá vozem. Takže to musíme takhle hezky vyrobit, vymyslet. Proto to mám tam už naměřený, připravený. A vrhneme se na to, no. Teď je trošku škoda, že ještě tady nejsou ty rovné trubky a ani ten balík z toho race shopu. Ještě se to někde courá, ještě tam něco chybí, protože mám před sebou 3 volné dny a chtěl jsem právě to auto hodit i do zdviže a v klidu si to udělat. Ale nemá to cenu, no. Možná začnu zatím tím, že natáhnu tu vodu. Ale zase se dostanu do fáze toho, že budu řešit, až jí dole někam umístím, tak budu řešit nějaký příchytky a tyhle ty věci. A jsme v období, kdy je zase všechno zavřený a nevím, kam si pojedu co koupit. Uvidíme. No už to ztroskotalo na tom, že jsem si chtěl koupit vykružovák, abych udělal díry. Naštěstí jsem volal Milanovi, ten ho má, takže zítra si dojedu pro vykružovák. Auto asi zvednu jenom na kozy, nebudu to tahat do zvíže kvůli té vodě. Zvednu to jenom na kozy a protáhnu tu vodu, předpřipravím to někam na místa, kde to bude přibližně končit a až přijdou ty spojky silikonový, tak se to všechno dodělá na čisto, zapojí se to a tak podobně. No. Tady už to mám pootevřený, protože už jsem na to koukal, měřil jsem si výstupy z chladiče, z baňky a už jsem fakt objednával na všechno tyhle ty hadice a spojky. No, takže to budeme mít na vyřešenou vodu. Je to asi 2 měsíce, co praskla vačka a furt tam není. A musíme trošičku taky s těma penězma nějak jako ordinovat, aby to vycházelo. Tak, mě tu zvoní telefon. No, takže bude hotová voda a vrhneme se tak nějak do vejfuku. A spousta z vás už mi píše, že to bude startovat, ale ani při nejmenším nemáte tušení, co všechno ještě zbývá, kolik to ještě všechno bude stát a myslím si, že budeme rádi, když budeme startovat někdy na jaře. A to ještě doví, jestli. Jo, vačka není, rozvody nejsou, vodní pumpa není, čidla nejsou, cívky nejsou, svíčky nejsou, elektrika motorová není, naladěný to není, vedení vzduchu není. Vypadá to, že z vody se budou muset převařit, nejspíš sání se bude muset celý převářet. Takže asi tak. Ne, fakt ještě asi raketa, no. Odhaduju to tak ještě 100 000 a jede to. Ale musíme to tak nějak průběžně do toho sypat, no. Nejde do toho vysypat všechno najednou, taky člověk za něco musí žít. Bydlet, jíst a tak podobně, takže opravdu ještě vaše nadšení, protože už to bude do
týdne 14 dní startovat. Vás asi zklamu, ale ještě opravdu ne. A to máme ještě fakt hodně daleko. No, nevadí, ale prostě děláme, jak to jde, tak se něco dělá. Tadyhle se furt prostě dokupujou nějaký nový díly, co je potřeba. To je prostě furt nějaká kravina ke kravině, něco, těsnění na svody, oil catch tank, tadyhle jsou nějaký táhle ještě k vypínačům, Westgate, termopásky, obal na turbo, jednotku tam vidím, ARPčkový štefci, který ještě nejsou podotahovaný, těsnění pod sání, vejfuk, vedení vzduchu, blow off, části vejfuku, části sání, Saharu to furt ještě žádnou nemá, jo, tadyhle vidím nějaký ty táhla, který ještě nejsou hotový, oni nám ještě 3 chybějí, takže ještě dokoupit ty táhla. Příště si něco koupím hotovýho. Ne, žádný příště už nebude. Tohle je úplně poslední auto. A už nic na závody novýho dělat nebudu. Už určitě ne. Dobrý, tak jo. Takže to jsem se vám chtěl takhle jenom vykecat, co je novýho. A jo, co mám ještě novýho? Koupil jsem si dneska novou duši do motorky. Abych se na ní svést a přemýšlím, že ji prodám. Takže... No, to vše. Takže se tu mějte, nebo tam. Díky, že to furt ještě sledujete, i když ty videa na tom YouTube hrozně flákám. Tadyhle mám zase nějaký timelapsy z toho skládání. Takže díky ještě za vaši přízeň, že jste se mnou ještě tak nějak vydrželi. I když už to, ten drive toho není takovej, jako byl na začátku, ale já jsem vás varoval celou dobu, že jednou prostě přijde ta fáze toho, kdy každá prkotina do toho bude stát spoustu peněz a hrozně to zpomalí tu stavbu a přesně v té fázi jsme posledních pár měsíců. Takže tak? Asi jo, asi jsem vám řekl všechno. Takže se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.